na sekretariátu, na ústřední kanceláři pracovalo zhruba 130 lidí. V každém okrese po celé republice, kolik jich je, byla tajemník a byla sekretářka nebo pokladní. Teď jsme se z ničeho nic ocitli v situaci, kdy byl penězovod ze státního rozpočtu ustřižen a bylo řečeno, se o sebe postarejte sami, přátelé. Byla to velmi obtížná doba a přesto musím říct, že po těch dramatických etapách, kdy tehdejší generální sekretáři, tak jak byli především Pavel Šustr, museli propouštět, rozvázat pracovní poměry s celou řadou lidí, tak se to ustálo a nikdo nešel domů bez výplaty. Stejně tak Josef Lux brilantně zvládl další věc, na kterou jsme dávno zapomněli. Soužití takzvaných starých a nových členů, protože před listopadem 89 Lidová strana měla zhruba 40 tisíc členů, po listopadu tam vstoupilo asi 60 tisíc členů. A já jsem se nesetkal za celou dobu spolupráce s Josefem Luxem, že by si někdo dovolil poukázat na to, že je buď nový, nebo že je starý. A nebyla to samozřejmost, prosím pěkně, nebyla to samozřejmost. Další nepříjemnou věc, kterou Josef Lux musel řešit, byla otázka spolupracovníků státní tajné bezpečnosti v řadách pracovníků ČSL. Je to potřeba na rovinu si říct, jak to bylo. Já jsem byl místopředseda, respektive úřadující předseda lustrační komise v České národní radě v roce 1990 až 92 a dostal jsem tento velmi speciální úkol a troufnu si tvrdit, že se nám podařilo postupně, bez toho, že by to znamenalo nějaké drastické problémy v rámci Lidové strany, tu naši milovanou KDU ČSL od spolupracovníků státní tajné bezpečnosti očistit. Další problém, na který si určitě všichni vzpomeneme, byl problém lidové demokracie. Kolik jsme si jenom vysloužili kritiky za to, že jsme nedokázali tehdy lidovou demokracii, deník ústředního výboru ČSL, udržet při životě. To by Anička Pukověcová zaspomínala, kolik dopisů musela na toto téma psát rozhorčeným členům. Problém nebyl v tom, že bychom neměli co psát v lidové demokracii. Problém byl v tom, že zdaleka naši členové nečetli tu lidovou demokracii. Kdybychom měli 60-80 tisíc výtisků, kolik bylo tenkrát našich členů, tak tu lidovou demokracii jsme po určitou dobu udrželi. Nyní se to jeví naprosto absurdní, ale tenkrát ta šance byla. Stejně tak musím připomenout jednu etapu, která nás velmi bolela, to byla půjčka 3 milionů korun v Itálii, jestli si na to vzpomenete. Kdy jsme na doporučení renomovaných, řekněme, přátel, 3 miliony z dnešního pohledu naprosto směšné peníze pro financování řady politických stran a ne té naší, a tak to způsobilo, vzpomenete si na ty titulky a karikatury na stránkách novin, jak Lux pere špinavý peníze, mafiánský atd. S tím vším se Josef dokázal poprat a udržet lidovou stranu při životě. Úmyslně vynechám jeho působení na ministerstvu zemědělství a to proto, že na toto téma byl seminář ve Východočeském kraji, pokud vím, tak velmi úspěšný a užitečný. Jenom řeknu, že tak, jak jsme tenkrát jezdili a snažili se vysvětlit politiku ministra zemědělství po našem venkově, po našich městech a obcích, a leckdy to bylo obtížné, protože ta transformace v zemědělství byla neskutečně bolavá, kdy ze 400 tisíc lidí, kteří v zemědělství pracovali, se to srazilo v průběhu 2-3 let na 120 tisíc lidí. Čili tady bylo 250 000 lidí, kteří díky Luxově zemědělské politice přišli o práci a dávali to patřičně znát. Až s odstupem času, a dneska vám to potvrdí každý zemědělec, pokud jenom trošku si vidí do pusy, se ukázalo, že z té plejády ministrů zemědělství, které už jsme měli, Josef Lux byl daleko nejlepší. On měl vizi. A měl jednu velkou výhodu, že tomu zemědělství rozuměl, a že
prostě ho nikdo neobelhal, když to řeknu správně, spisovně. Česky chtěl jsem použít původně úplně jiné slovo. A když Josef Lux praskl do stolu, tak všichni věděli, že to má nějaký význam a všichni zpozorněli. Od potravinářské přes agrární a další komory a atd. Ale zmíním se o našem angažmá, lidoveckém angažmá ve vládách, protože to má také své místo v tom našem vzpomínání. Do té první vlády v roce 1992 Josef Lux vstupoval odpovědně, s odvahou a s nadšením. A tehdy ještě s důvěrou v koaliční partnery, především toho koaličního partnera největšího v ODS. Tak, jak šel transformační a privatizační proces, tak jsme si začali postupně uvědomovat, že ne vše, co se děje, je v souladu s našimi představami. Opakoval bych zhruba to, co tady už zaznělo z úst Evy Rolečkové. Kolodějské setkání, které jsme my vyprovokovali, které bylo ve velmi příjemném prostředí zahrady Kolodějského zámku, nakonec skončilo pro nás neúspěchem, protože nám prostě nechtěli rozumět nebo nemohli rozumět, že jsme zdůrazňovali, že všechno má mít svůj právní řád, základ a že nelze všecko, a zase to jsou slova Josefa Luxe, která vám jenom připomenu, přepočítávat na procenta, peníze a tabulky, že jsou ještě jiné hodnoty, které i v té době transformace a privatizace je nezbytné do té politiky vnášet. Tehdy jeden z politiků řekl, že by bylo lépe se jít vykoupat, to si na to vzpomenete taky na tu větu. Takže to skončilo poměrně neúspěchem, ale je potřeba říct, že přesto přeze všechno jsme odpovědně to vládní aranžmá řádně dokončili, ale s jednoznačným přesvědčením, že kdyby se to mělo opakovat, takže je potřeba, aby ten koaliční základ byl úplně na jiné povaze, než ta koaliční dohoda, kterou tenkrát jsme domlouvali za ODS, tam byla Josef Želeněc, prosím pěkně, nebyla s tím žádná zkušenost, předtím nikdy, počítám ani za první republiky, nikdo koaliční dohodu žádnou neskládal, takže když jsem se sešel s Josefem Želeňcem, on tady docent, já kluk ze Žďáru, že jo, tak jsme něco napsali, ne, že by to bylo úplně špatně, ale taky to nebylo úplně dobře. A takže tu druhou koaliční dohodu v roce 96, tam jsme si dali víc záležet a bohužel na poslední chvíli z toho díky paní Řepové, ministryni, ministerské úřednici bývalé, ale tenkrát poradkyní pana premiéra Václava Klause, na poslední chvíli z toho vypadla pasáž o restituci církevního majetku, která byla připravena prostě v jiné podobě, ale byla tam připravená. Klaus říká, já se ještě poradím, ale druhý den ráno to bylo díky paní Řepové jinak. Nicméně potřeba že říct, že do té druhé Klausovy vlády jsme vstupovali s podstatně menším nadšením z několika důvodů. Jednak připomenu, že ta vláda už byla menšinová, že koalice měla tehdy 99 poslanců. Jan Kalvoda se trošku pomýlil, když tady zmiňoval počty. Tenkrát už jsme si vydobili, že ODSka neměla většinu, poměr v té vládě byl 8-4-4. Nicméně samozřejmě ODSka pořád nás ještě tam měla tendenci válcovat a hlavně došlo k tomu, co už se objevilo i v té minulé vládě, museli jsme spolíhat na přeběhlíky. Ať už se jmenoval ten přeběhlík Teplík nebo posléze Wagner, pokud si ta jména ještě vybavíte.